Takže čaute u dalšího videa, druhého. Dnes vám ukážu hvězdu smrti, kterou jsem vám postavil. Takže začneme tímto. Takže tady je udělaná planeta Tatooine s postavičkama a tady do toho uvěznila Han Solo. A na to jsem vám chtěl ukázat. A jdeme na hvězdu smrti. Tady dole máme místnosti a tam hvězda smrti. Takže ukážeme si místnosti. Tady je Chewbacca. Pak tady je ošetřovací místnost, vevnitř diamant, nosítka. Pak tady je sklo, který se dá hejbat. Takhle to spadne. Toto, s čím se dá taky hejbat. A toto. Pak tu je stůl. Otevíratelný. Tak. Pak tu je... Já to musím opravit, tak super. Sorry, chviličku. Pak tu je takováhle vymyšlená stíhačka do hangáru. Tady s tím se nedá hejbat, čekat, já vám to ukážu. Ale to bych musel nějak položit kameru. Tady s tím se dá takto hejbat. A tady s tím taky. Nevím, tak. Já to moc ukazovat nemůžu právě, prostě se s tím dá hejbat, no. Tak, to já spravím. Pak to mám postavit, tak to je TIE Fighter Darth Vadera se sklem, které je otevíratelné, vidíte. Hýbe se dolů. Tady se za to dát jako postavičky, aby pak mohly lítat. Tak. Pak tu je Millennium Falcon, Han Solo. Tak. Pak tu máme stíhačku s vojákama. Máme tady Stormtroopera, Jettroopera a komandéra Cadyho. Pak tady dole máme tažní paprse, který musel Obi-Wan Kenobi vypnout, aby mohl Millennium Falcon odletět. Vidíte, hejbe se dolů. A když je nahoře, tak nahoře vidíte hnedka takovou hadici, jak je tam přidělána. Pak to jsou nožky, s kterými se dá taky hejbat. Vidíte? Dále podíváme na další patro. Pak tu máme i výtah, který vám ukážu až tak. Dále tu máme vězení, tady chodovězení, dveře a takhle to vypadá zevnitř. Pak tu je místnost, kde se Leia a Luke museli přehoupnout na druhou stranu. Pak tu je potom chod do drtičky. Tady potom drtička, na kterou jsem neměl moc dílku, ale... No, to je jedno. Ups, počkejte. On je to hodně nakloněný a pořád to jenom padá, nic jiného to neumí. Víte? Nechápu, že v jiných videích to nepadá, teda. Pak tu je imperiální super laser, ničí planety. Tady pak máme výtah. Vidíte, hejbe se nahoru. Tady hejbe se nahoru. A když jde nahoru, tak tu máme hnedka nahoře další patro. Tady máme ovládací středisko od imperiálního super laseru. Takhle se hejbe. Dopředu, dozadu a do stran. Jsou tam hodně speciálních kostek. Pak tu máme laserové dělo hvězdy smrti. Otočné.
tu je kanon hvězdy smrti. Takhle to vyjede a takhle to vystřelí. Nebudu to moc ukázovat, ať jsem to vysvětlí. Pak tu máme Palpatinovu místnost. A tady v těch dírách ho hodil dolů. Ty díry jdou zase do tohohle prázdného místa, vidíte? Zase do tohohle prázdného. Výtah. Takto. Výtah se dělá prostě, hele lidi. Takhle si to uděláte a když chcete třeba takhle výtah, tak se tam takto vložíte jenom a už se vám hýbe. Máte z toho prostě takový výtah. A jinak ještě ty dveře, ty se dělají, no prostě, takhle máte ty vaše dveře, takhle máte stěnu. Takhle máte prostě nějakou stěnu a stačí si dát blok před ty dveře a z druhé strany taky blok, aby se to takhle nenaklonilo a pak už jenom a máte to. Takže to je vše z toho a ne, tak já asi už se s vámi rozloučím a teda takže já končím. Tak čau a těšte se na další videa.